jsem teda vás vítám na novém kanále, který se volá teda konkrétně Gaming Family a budu tady natáčet s dalšíma 3 kamarádama, takže je tu Sky a Android a It's Green Lover. Dámy a páni, bohužel teraz já čo vlastně pokračuju. My vlastně voláme cez Skype a my jak natáčame, my jsme to iba dabovali, tento zvuk. Bohužel, keď oni vyprávěli, tam mně se ten zvuk nenahrál nějak a byl jsem tam čut iba já. Takže čo tady budete mít iba prostě text, co oni povídali. Takže ahoj.